Tak Blani, řekneš nějaký zajímavý zážitek, postřeh z toho focení na tom Antoníčku? Zážitek? Bylo to velice zajímavé, teda to musím říct. Kroje, to jsme zháněli teda hlavně v muzeu. Věc, co jsme měli, soukromé kroje. A taky jsme něco pobrali, samozřejmě, co máme doma po skříňách, toho nebylo málo. No, tak snažili jsme se podle těch fotek trošičku to přizpůsobit, aby to bylo pěkné. No a vyšlo vám to nakonec, teda, že? Měli jsme trošičku obavy z počasí, jsem tam nám kaplo, ale jako počasí naštěstí se docela udrželo a stihli jsme to, tak jsme to stihli. A co jste například nestihli? Měli jste tam ještě něco víc? Chceli jste ještě víc toho? Víceméně jsme zvládli všecko. Všecko? Dobré. No a komu bys chtěla poděkovat? Což je také důležité. Já osobně nejvíc bych chtěla poděkovat asi mojí kolegyně Irence, protože to je taková úžasná duše, která dokáže všecko zařídit, všecko vyřídit. A jako tam má na to obrovskou zásluhu, samozřejmě Ladě Ubernaříkovi, paní Kořinové, Hrákové, jako bez nich by to absolutně nešlo. A samozřejmě holkám, klukům byli úžasní. Že mě tu trpělivost celý jeden jsme tam teda zvládli strávit, ale stalo to za to. Blaně, doplním samozřejmě rodičům, babičkám. Na to zapomněl, protože... No, našim předkům, kteří nám pořídili takové krásné kroje, my se snažíme je doplňovat a renovovat, nebo vytváříme nové občas. Tak. Děkuju. Mě začíná.